Čau, vítám tě u obrovské prozkoumávačky, na které se může stát úplně cokoliv. Dneska budeme prozkoumávat Volkerův ústav. Celou oblast jsme zmapovali a věděli přesně, kam jdeme, ale o možném nebezpečí jsme bohužel nevěděli. V říjnu v roce 2023 se sem bohužel vloupali zloději a ukradli drahocenné kovy. A kvůli tomu byl už zcela zabezpečen. Pojďte to bejt, to je creepy. Bych vyjebal tohle. Borci, jak se tam dostane. A co, uši, koukejte. Tady ještě dva. Oni to fakt zabezpečili celý. V roce 1966 poblíž sanatoria byla zavražděna zdravotní sestra. Jejíž vrah nikdy nebyl nalezen. Tato vila tu stojí od roku 1903 a bývalo toplicní sanatorium. A pořád hledá kupce. Nabízí se za 24 milionů korun. Samotný pozemek má dvě části. První částí je samotná vila a druhou částí jsou domy pro personál, ve kterém se právě nachází. Tak jdeme, pojďte. Tam je Borci, tady se obyvák, to je obyvák. Jo. Kde? Tam. Posra. Dobrý, čistý. Tam má někdo rukavice. Bacha na ty stříkačky, tady vysačují. Borci, to má 3 patra. Jdem. Běh to. No, jde ten plechta. Dávej to bacha ty schody, jak se nepropadnou, vole. No nevíš, jak to dlouho stají. Máš baterku? Napij se. Je to klouže tam. Jo. Tady jsou záchody, všechno. Podívej se, kolik se to pila.
Pojďte sem. Hej, počkej, ale tady ta voda není. Fuj! No ale tady je to úplně hustý. Tady je vana, kámo. Jo. Tady jsou taky... Poplach! Ne, počkej! Poplach! Nerozekej se. A co je, vole? Ajo. Tady jsou auta. Zdrhejte. Nakonec jsme si ale uvědomili, že to bylo jen projíždějící auto a ne žádný hlídač, takže ta panika byla úplně zbytečná. A už jsme u konce. Doufáme, že se vám naše video líbilo a nahoď follow, like a zvoneček, pokud nejsi plechta blbeček. A pro zapojení do soutěže o PaySafe kartu o hodnotě 200 korun dej follow a nahoď do komentáře emoji plamínku. Nic nebylo zničeno, poškozeno ani ukradeno.